Lepší mi to zpracuj! Hoši, balón musí být pořád u nohy, chápe? To musí lepit, kluci. Lepidlo, kluci. To musí lepit. Balón nikomu tomu nepočuju. Dobrý, hele. Vidíš to, Peťo, jo? Hele, roztočím ho. Rozumíš? Míč je v pohybu, to znamená, že se hraje. Takže když se vede, táme čas, rozumíš? Táme čas. Teď ty, hop. Boží, trénuj. Hoši, neflákáme se, šup. Kotouli tam a zpátky. S čím se hraje? Tango. Rozumíte? Takže co? Rovný záda, bradičku nahoru a jedeme. Jiras. Zachytím to, ruka to není a mažu na kasu. Hele, Rosa. Tak hoši, pojďte, odebíráme. Pojďte, to slyší, tempo. Co je, hoši? Jdem na ty panenkovský dloubáky. Honem. Jezdíme, jezdíme, šup, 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 šup. Jedu, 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 jedu. Jezdíme, jezdíme, pohyb, pohyb. Na fotbal se musí chytře. Máme pro vás chytré fotbalové aplikace zdarma. T-Mobile.